Krásný den vám všem tady z obchodního centra Fórum Nová Karolína, kde právě teď začíná další díl módního pořadu Karolina hledá 7 statečných. Další ze 7 statečných dnes projde proměnou pod rukama vizážistek a kadeřnic. A především si odnese cenné rady naší módní stylistky Lucie Peroutkové. Za svoji odvahu bude moci utratit celých 5000 korun na nákupech v obchodech tady ve Fórum Nová Karolina. Navíc má ale každý ze 7 statečných šanci získat dalších 15 000 korun na nákupy tady v Karolině, pokud se tedy vám, divákům, jeho proměna bude nejvíc líbit. Po odvysílání všech 7 dílů, tedy před Vánocemi, spustíme na Facebooku Fórum Nová Karolina hlasování, kde vy budete moci podpořit svého favorita. A kdože je to dnešním statečným, tak se pojďme podívat. Dobrý den, pojďte dál. Tohle je 36-letá projektová manažerka Helena z Horní Lhoty. Helena se módou nějak zvlášť nezabývá. Proč se tedy mezi 7 statečných přihlásila? Volala mi kamarádka. Hello, je soutěž 7 statečných. A myslím, že bys to potřebovala jak sůl. V každém případě se paní Helena cítí být v současné době především maminkou. A jak byl náš štáb svědkem, svou roli pojímá opravdu aktivně. Jak by taky ne, její dva malí uličníci potřebují zábavu. V domácnosti plné chlapů má Helena o zábavu postaráno. Chlapi, bude večeře! Už měsícem v práci, je to taky příjemné, ale s těma dětma, já jsem se našla. Bambanky! Bambanky! Bambanky? Já to budeme jíst do opavy. Paní Helena má v šatníku některé velmi oblíbené modely. Mám tu jeden speciální kousek, ten už mám skoro 20 roku a pořád se ho nemůžu zbavit, jsou to moje oblíbené šaty. Ku podivu se do nich ještě vejdu. A co by si Helena koupila za případnou výhru? Jo, pořídila bych si perfektní oblečení nahory, dobrou bundu, boty. Já potřebuji poradit. Úsporně, levně, jednoduše a jasně. Teď už ale pojďme do Karoliny, kde se v salonu Cut and Color chystá Helenina proměna. Veselá paní Helena je sice na proměnu připravená, u blond barvy by ale ráda zůstala. Kadeřnice ze salonu Cut and Color tedy barvu jen přirozeně oživily a doplnili o zajímavý asymetrický střih. Vizážistka v parfumerii Douglas zvolila spíše jemnější líčení, které sedí k Helenině sportovní povaze. Paní Heleno, vy jste se nám vrátila tady už částečně proměněná a vidím, že se usmíváte. Tak mi řekněte, jak se cítíte v novém účesu. No, dobře se cítím nejenom v novém účesu, ale dneska ten den je prostě moc příjemný. Užívám si to, účes parádní, užila jsem si i to, že jsem byla se nechat nalíčit. A hlavně jsem si nechala poradit, co bych měla, neměla, takže... Měla, neměla v rámci toho líčení? V rámci toho líčení, no. V rámci toho líčení, protože přece jenom úplně nedominuju tady tohleté stránce zkrášlení žen, takže jsem si nechala poradit a s vlasama je to hodně na mě. Je to, barva mi zůstala tak, jak bych si představovala, nebo je hodně podobná tomu, co jsem měla a střih je příjemná změna a doufám, že to bude teda upravovat jednoduše tak, jak mi děvčata slíbila. Paní Helenko, vaše proměna ale ještě není u konce. Teď vás čeká druhá část nakupování, tak jak se na to těšíte? Netěším se na ní vůbec. Ale? První část se mi líbila moc, to jsem si fakt užila, ale s tím nakupováním bude trochu problém, protože nejsem typická ženská, nerada nakupuji oblečení. Možná, kdybychom šli do sportovního, ale tam asi nejdeme, že? To je na vás. Tak teď se připravte a můžete jít na nákup. Tak pojďme. Statečná paní Helena má nyní za úkol vybrat si model v jakýchkoliv obchodech ve Fórum Nová Karolina. Ještě pěkné. No. To by se nám hodilo do svetříku. Samozřejmě, že červené vínové. Jo. Paní Heleno, vám se na nákup moc nechtělo, ale vidíme, že jste to zvládla. Můžete nám říct, proč jste si vybrala tady tenhle model?
No, připadá mi tak jako prakticky takový rychlý, tak jak žiju svůj život. Takže rychlé rifle, široké, halenka, svetřík, pohodlné boty, velká kabelka na velký nákup. No a vidím, že teda asi zřejmě máte ráda vínovou barvu. No, červené odstíny všechny mám tak hodně ráda a vínová teďka jako patří k mým favoritům. Takže jste sladila doplňky, kabelka, šátek a boty. Dnes je tady s námi naše módní stylistka Lucie Peroutková. Tak Luci, co vy říkáte na výběr paní Heleny? Tak já bych nejdřív chtěla pochválit paní Heleně výběr vínové barvy. Určitě vínová je jedním z hlavních trendů podzimu a zimy. Hezky sladila šálu s kabelkou. Já nejdřív řeknu ty pozitiva a potom si nechám ty negativa. Určitě kardigan taky pěkná volba, pořád se nosí moderní. Sluší i takovému typu postavy. A pak už bych nechala ty negativa, teda já nevím, džíny. Já vím, že paní Helena má asi pocit, že potřebuje zakrývat svoje nožky a možná to skrýt do těch širších nohavic, ale tenhle typ jí úplně nelichotí a myslím si, že určitě pozná, že v užších džínách vypadají její nožky mnohem hezčí. A co je úplně nejhorší, asi ty boty. Myslím si, že tyhle boty by si každá žena měla nechat co možná nejpozději ve svém věku 60+. A chápu, že pohodlí nade vše, ale i boty bez podpatku mnohem hezčí a modnější se dají určitě najít. Tak Lucie, to byla trošku nekompromisní kritika, o to víc jsem zvědavá, co paní Heleně teď vyberete vy. Jasně. Stylistka Lucie Peroutková nyní v obchodech ve Forum Nová Karolina vybírá outfit pro statečnou paní Helenu. Tak tohle určitě ne. Tady se nám hodila. Jsou moc pěkné. Lucie, tak můžete nám odůvodnit svůj výběr? Jasně, takhle tenhle model nevypadal takto na poprvé, zkoušeli jsme více věcí, ale když jsme toto oblékli, věděli jsme, že to je pro paní Helenku to pravé. To je vidět. Celý ten outfit v podstatě začal tenhle svetřík asymetrický z prodejny Mojito, který si myslím, že lichotí zrovna takové postavě, když ženy třeba potřebují nějakou tu nedokonalost trošku schovat, je úplně ideální. K tomu jsme doplnili košily z prodejny Pietro Filippi, protože pod tenhle svetřík košile výborná volba, bílá s šedou určitě ladí a paní Helenka může využít i do práce. Potom máme džíny, které jsou z prodejny Reserved. Džíny jsem schválně vybírala právě úzké, aby jsme si ukázali, že úzké jsou lepší než ty široké, zvlášť k těmto botům, které jsou trendy. Myslím si, že jsou pohodlné, bez podpatku a rozhodně vypadají lépe než ty předtím. No a vidím, že ještě paní Helenka drží kabelku, tak jestli byste nám řekla něco k té kabelce. Ano, kabelka je z prodejny Liu Zhou a je, myslím si, nejvýraznějším prvkem na celém tom outfitu. Hodně to podtrhuje, dodává tomu takový nádech elegance i trendy vzhledu. Mm-hmm. A ještě jsme vybrali kabátek. Jo, tak já podržím kabelku. Tak kabátek můžeme určitě nosit i takhle rozvázaný, jinak potom se dá zavázat, je opět z prodejny Mojito. A chtěla bych říct právě ženám, které třeba nemají úplně široké ramena a mají třeba trošičku širší boky, že tyhle klopy jim v podstatě zaručí to rozšíření vrchní partie a hezky to vypadá souměrně, upozorní na pas, zaváže, výborné. Paní Heleno, já jsem váš model pochválila, ale to není podstatné. Nejpodstatnější je samozřejmě, jak se v něm cítíte vy. Já se v něm cítím moc hezky. Jsem hrozně moc ráda, že mi paní Lucka pomohla, poradila. Dala mi spousty dobrých rád a nejenom k tomuhle modelu, ale i celkově k oblékání. A pokud se týká tohoto modelu, tak o svetříku jsem jasně rozhodnutá, že teda ten bude můj. Styl košile, svetřík, to je to, co mi bude vyhovovat do práce.
co mám problém, tak to jsou kalhoty, ale ani ne tak, že by se mi nelíbily, spíš si to musím srovnat v hlavě, že je to něco, co mé postavě neškodí. A jakmile se na to zvyknu, tak se mi bude i snáze ji nakupovat. Statečná paní Helena by za nákup ve svých oblíbených obchodech zaplatila necelých 5200 korun. Stylistka Lucie nakoupila paní Heleně oblečení i s luxusní kabelkou za něco přes 14 200 korun. Srovnejte sami, jak vypadala statečná paní Helena před proměnou a po proměně ve Forum Nová Karolina. Dnešní díl pořadu Karolina hledá 7 statečných je u konce. Usměvavá paní Helena získala 5000 korun na nákupy tady v Karolině. Pokud se vám divákům proměna paní Heleny líbila, můžete pro ní hlasovat na Facebooku Forum Nová Karolina, kde před Vánocemi po odvysílání všech 7 dílů spustíme hlasování. Ten statečný, který získá nejvíc vašich hlasů, dostane totiž dalších 15 000 korun na nákupy tady ve Forum Nová Karolina. A pozor, z vás, kteří budete hlasovat, vylosujeme 2, kteří získají poukázky na nákupy právě tady ve Forum Nová Karolina. Tím dnešní díl končí, mějte se hezky a já se těším brzy na viděnou.